Jelikož jsme tady dělali noc, tak se teď protloukáme Hradcem. Jede mistr Liberec. Přátelé, dámy a pánové, velká kluci, já vás vítám u dalšího Draglogu dneska. Máme úterý 6.6. Za 10 minut 6 hodin, Hradec Králové, jedeme skládat do Liberce to, co jsme včera naložili na Moravě, konkrétně v Holešově. Měly by tam být v Liberci něco kolem 8 hodiny a potom budeme nakládat Mladý Boleslavy. Něco do Králováku. Úplně z té smlouvy jsem nepochopil, co přesně by to mělo být, protože tam mám svazek tyčí plus palety. 8 dm. Jestli tam vypadlo L-ko, tak bych to chápal. Jestli nevypadlo, tak nechápu. Ale asi to tak bude, jo? Je to 8 možných metrů. Na to zvědavej. Ale zase je tam taková jako nestandardní, pozor, jedeme na kafe, je tam nestandardní váha u toho, jakože když to má zabrat 8 ložního metru, tak je to 1,6 tuny, no, to má mít celkem, což samozřejmě nevadí, že jo, to je v pohodě, klidně to může mít jenom 600 kg. Takhle kolem tý šestky se ten Hradec projíždí úplně parádně, tyjo. Téměř bez zastavení docela mi vycházely barvy na semaforech. Dobrý. A tady jsme na kruháči a střiháme pryč z Hradce na Jičín, Liberec. Letíme, letíme, pojďme. Neříkej mi, že to tento týden meteorologům vyjde, tyjo, že bude fakt celý týden pršet, i včetně víkendu. Protože to jsem se koukal na dlouhodobou předpověď na, co má v telefonu na 10 dní. A tak to tam psali. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pořád jdeš. Říkám, no jo, jistě, jistě, a v pondělí se probudíme a bude zase úplně jasno. Tentokrát tomu tak nebylo. Ale, zase na druhou stranu, voda je potřeba. Ne třeba, když plachtuješ auto, ale zalije se vám zahrádka, trošku se to zase zazelená všechno, takže proč ne? Trosky, tamhle nahoře, trosky jsou vidět. Teď budou vidět chvilku, ne? Ujezd pod troskami, trosky, to říkám, ne? Trosky. Kročili jsme do Libereckého kraje a v Liberci máme hlášení kolony a nějaký zdržení do 10 minut, nebo co to tam bylo. Uvidíme, až tam přijedu, ale samozřejmě, jelikož máme po 7 hodině a já do Liberce budu přijíždět kolem 8, tak to lze očekávat. To je co vesnice, tak radar tady na ty 35 na Liberec. Ale já s tím souhlasím, proč ne? Kolikrát, když to vidíš, tyhle, jak ti některý osobáci, a nejenom osobáci, lítají přes ty vesnice, tak si říkáš, tyhle seš normální, takže pro mě, za mě, a těch je tam třeba 50. Tak tebe parádně naložili tou ocelí, parádně. Už tam hrabal, ty vole, ještě zůstaň ve svém pruhu, jo. Je blbý, když najíždíš na prostředek. Copa, netáhne, jedlina, netáhne. Skvělý nápad je sem dát zákaz předjíždění, ty vole, pro kamiony, nebo na 3,5 tuny do levýho pruhu, ty vole. Do tohohle krpálu, takže když můžeš jet a táhne ti to, tak prostě pojedeš 50 v pravém pruhu. OK. Jo, kdyby 50, 35 a ještě budeš pomalovat. To je skvělý, to je dobrý nápad, ty vole. Přerazuju ruce tomu, kdo to sem dal tu značku. No samozřejmě pak už se do toho levýho pruhu nemá šanci dostat, že jo? Pak víš, že tam nechceš se jako dostat mermovací na prase. Brzdíme, brzdíme. Dobrý, za mnou osobák už taky brzdí. A taky na varovkách chválíme.
To se totiž moc neděje, když přijíždí do kolon, tak moc jako řidičů varovky nedává. Říkej mi, že tady je fakt zdržení 20 minut, tyhle. No, tak to si dal brzy. No, jo. Skvělý. Já vím, že se to dá obě studii, nevím, jak je to tam za první s zákazama a stejně to tam bez tak bude stát, protože tam jede každý. Takže co? No jo. Welcome. A tak tady to je jako velký extrém. Jestli jsme se pohli za 5 minut o 100 metrů, to se možná ještě přestřelilo, tyhle. To je tady nemožný přece, to jsou 2 nebo 3 kilometry. Tady ty šňůry do toho zúžení. Tady si budeme skákat tak 30, možná 40 minut, tyhle, to je jako velký extrém. No jo, no, pojďme si říct, že přece jenom jsme v kraji, kde to úplně jako, no. Google tady hlásil zdržení do 20 minut. Tak už teď jsem tady 22 minut a ještě stále jsem nějakých 400 metrů před zúžením. Ještě 200 metrů. Ono ne, že by to za 200 metrů se jako rozjelo, to vůbec ne, no, tam skočíme do zúžení, v tom zúžení jsou pak sjezdy, nájezdy, takže jako to zachovejme klid, jako, no, ale zúžení v Liberci rovná se neřešitelný problém. Ku podivu, ale už tady dále je udělaná záchranná ulička, která teďko jako se docela hodí, že? Myslíte, že někdo zná tady tu dopravní značku? To vidíme za chvíli. Jo, znají to všichni, už to vidím. 1, 2, 3. Tři osobáci před jedno auto. Tak ukáž. No, jasně, takhle no. Takhle se to dělá. Přesně takhle se to dělá. Jo. No. Proč nejedeš? Víď, já jsem ti to tady zavřel. Jeď, ty vole. Ne. Jak se říká, důkaz místo slibů a důkaz místo keců. Pozor, part 2. Já se to musím jenom smát. Tak jo, pojďme. Pro mě tady vůbec nemusíme šáhnout na brzdu, ale jako vůbec. No, vidíš to? No, to je vše, jako nečekejte nic zvláštního, závratního. Takže kvůli jednomu zúžení dopravního pruhu a kvůli jednomu nájezdu 2,5 km 42 minut. No, teď jo. Já bych říkal, jestli to je hodně nebo málo, každý si mějte názor svůj, samozřejmě, pochopitelně, tebe pustím. Pojď, let's go, prosím, pane, můžete najíždět. Děkujeme. My jsme tady někde měli být. Někde tady po pravý straně už by na mě měla vykouknout firma. Tak pojď. Tady ten dvoreček, jo, kecej, to není ono, ty vole. Ale už vidím, jak to bude jenom... Vyjezd na parkoviště oznámte prosím osobně na recepci závodu. Tady není žádná rampa, ale to se bude skládat jinde. Možná je vjezd někde za, já nevím. Tak, byl jsem tady na recepci, paní mi říká, víte kam? Říkám, nevím. Na konci budovy, hned doprava, je tam zelená brána, tam počkejte, já jdu volat skladníkovi. Ok. Konec budovy je tady, takže do té slepý, předpokládám. Co to, kdo to je? Co to je?
takhle, on to otvírá. To je tady, jo. Sebe perfektně, já se tady otočím snad. No, otočím. To nevím, jestli se tady otočím. Spíš jako ne, než jo. No, 18 kousků. Tak se neotočím, ty ani hovno. Tady se nikam nenajedeš už. Jsou palety. No, vůbec. Malej dvorek. Bez šance. Takže když budeš chtít věc, tak to... Tady to nedám rovně. Musím to vycouvat sem, no. Jediná šance. Takže jak bych musel couvat, jak jsem zajel. Tady. A tam nahoru, že jo. Jenže na hlavní se ti couvat nechce. Tady když vycouváš, tak pak sežeru ten osobák, který má otevřenou nádrž. Nevím. Poslední bitva splála. A neotočím to. Musím to vycouvat. Zkusím to couvnout tam dolů. Nevím, jestli to půjde, nepůjde. No, on mi tam ukazuje. Tak dobrý. Šikovnej kluk. Plot. Dobrý, dobrý. Super. Super práce. Díky, čus. Paráda. Já bylo to tam těsně. Ukazoval jenom tak pár centimetrů. Dobrý, ale. To super, jako když je takhle někdo ochotnej a přijde ti ukázat, pak musí skákat furt z auta na auto. Takhle je to pecka. Jedeme do boule. Tak co, jak to tady vypadá v 9? Tady už to jelo, tady už je to dobrý na mostě. Ale před? No, to je pořád stejná písnička. Houby, teď už to tady ani není. Teď už je tady pohoda. Super, no. Bezděčín, to je sjezd tady. Jsem ani nekoukal, kolik mám odjeto. Necelý 3 hodiny, to je dobrý. Takže naložíme a v Praze uděláme pak pauzu. V pohodě úplně. Prosím vás, jenom přátelé, nepište mi pořád ohledně Aetru. Jo, hodně zpráv teďkon jsem zahlíd na Instagramu, že ohledně Aetru a jestli bych vám to mohl vysvětlit a tak dále. Já už jsem o tom mluvil, dělal jsem o tom special video, já jsem to přejel, do prdele. Asi teda. Nebo jestli se tady dostanu tudy, mimo dopravní obsluhy a bus, tam byla jednosměrka, nebo tam jednosměrka. Protože už se tady otočíme.
jsem to udělal. Dobře ty, Romane. To bude tady to? To, co tady je vlevo, bych tak nějak čekoval. To je hodně malý dvorek. Musím se couvat ven. Tak oni ještě čekají na nějakou jednu položku, která má přijít, takže to ještě nemají připravený. Takže prý je dávali do dispozic nakládku mezi 10. a 11. No. A jakože tady málo placu, tak já se tady někam zašiju, alespoň takhle dozadu. Stejně pak budu muset si jinak najet, aby jsme se k tomu dostali z boku a do 15 minut by jim ta jedna položka měla přijet z výroby, no, tak snad máme 9.40. No. Akorát jsme udělali 46 minut pauzu a přišel pro mě, že už to mám. On tady skládal zrovna nákladák za mnou a ten to přivez. Takže jdeme to naložit, jsou to nějaký 8 metrovky, nevím, jestli k tomu budou asi nějaký palety ještě. Chceme to švihnout zpátky do toho vjezdu, tu dáme, aby se on ke mně dostal. Já to potřebuji co nejvíc narvat na ty osobáky. Dobrá práce, nejdelší tady ta 8 metrovka. Tady jsou k tomu dvě palety. Je pohoda, jo, úplná. Skurpujem to. Nemohl jsem odmítnout. Jako jasný, víš co. Vodec mi ukazuje. Super práce. Díky, měj se. Čau, čau. Na Prahu. Na Bělehrad. 11 hodin. A tak co, udělali jsme pauzu. Já se stejně ještě budu stavovat na jídlo. Naložili jsme, udělali mi kávu, víš co, to se nedá říct, ne, ty vole, tak nevyčítejte mi to. Vím, že se někteří najdou, ne? Ty vole, ale to je dobrý kafe. Protože Boris mi říká, chceš kafe? A já, no tak jako dám si, ale já jsem akorát doplavom. Tak jak chceš, já tady mám kámoše, ten tady má pražírnu, tak máme od něj kafe. Říkám, dobrý, dávej ho sem, podávej to řetězem, ty vole. Takže je výborný, jo, je fakt výborný. Takhle dlouhý kafe jsem ještě, ne, že nikdy nepil, ale dlouho nepil. Fakt super. Ježiš, to je lahoda. Já to vyjeksu asi porci. Ježiš, to je výborný. Ježiš, to je pohádka. To je pohádka. Jaj. Teď jsem ještě domluvil s borcem na nakládce. Ale co to kecám na vykládce? Mě úplně zalilo mozek to kafe. A říkal jsem mu, hledě se cca kolem jedný, ještě nějaký obídek trošku, uvidíme, jak pojede Praha, tadyhle se tamhle stalo, říká, jo, úplně v pohodě. Je to teplárna v Králově dvoře, vím asi, kde to přesně je, nebo zhruba, ne přesně, ale vím zhruba, v jakých místech to je, nikdy jsem tam teda nebyl. A do toho ještě řešíme zítřek, protože já jak tady to složím, tak bych chtěl jít ještě do Nástochov, nakládat Německo. Teď hodinu zpátky přistál kšeft, zítra skládám v Německu. No, jenže problém je takový, že ve čtvrtek mají Němci zase svátek. Já nevím, jestli to je komplet celý Německo, nebo jestli to je nějaký regionální. Bych se musel přeptat Honzáka, ten by mě to řekl za nějaký paušální poplat. A jenže problém je ten, že by, měl by to být asi nejspíš Turingen, já ještě nevím, to jsem tak nějak jako vydedukoval z toho, co mi šéf jako říkal, protože ještě nemá objednávku. Ale jezdili jsme Turingen hodně často, což je dole pod Stuttgartem. Je to z Prahy nějakých 600, jo.
a tam by se to mělo složit, jenže abych se nestihl pak zpátky vrátit ještě na čáru do toho svátku. Protože na čáru to ještě z toho Turingenu na rozvadov nějakých 420, 430 kiláků. A to prostě nedáš na jeden výkon přes 1000 km. Jo? Ani kdyby se zbláznil, prostě nedáš. Takže se špekuloval tak, říkám, helejte se, dobrý, tak je tady několik variant, abych tady nemusel stát přes svátek. Buď to teďkon tady naložím v té Boleslavi, vezmu to jenom na plac, někdo do toho skočí, zajede to složit do Králováku, zajede naložit ten stokov. Já udělám 9 pauzu a večer bych mohl vyjet. Pojedu přes noc, ráno to tam složím, udělám tam pauzu, jo, a odpoledne, to by vycházelo třeba nějaká 6, bych mohl vyrážet zase zpátky na Čechy. A stihnul bych to Německo přejet na čáru ještě do půlnoci, do toho zákazu. Takže by to relativně jako mohlo jít. No a pak by byla nabídnuta druhá varianta a pozor, už mi volá parťák. Že bychom jeli ve dvou, který mi někomu volá. Tak, kolegu máme vyřešenýho. My se domlouvali už na ten zítřek, protože já ještě nevím. On potřeba vědět, v kolik budeme vyrážet, což já samozřejmě nevím, protože teď jedu do Králováku, z Králováku to jedu nakládat na Stochov. Tam jako v uvozovkách, to tam má být připravený, jo? Ale to neznamená, že to je. Takže tam to musím naložit, jedu zaparkovat, budu točit pauzu. Takže nakonec jsem se s ním dohodnul, že až zaparkuju, tak to spočítám a řeknu mu, v kolik budeme vyrážet. Bude to ale palba, že jo? Protože tam zpátky, ještě s vykládkou na Stochov, to je jako přes 1200 kiláků, jo? Takže budeme mít co dělat. Teď ještě ten Stuttgart, jestli to je vůbec ono, jo? Já tady možná kalkuju s něčím, co se nakonec vůbec nepojede, ale doufejme, že to tak je, nebo doufejme, no, asi jo. Měl by to být ten Turingen. Tam v okolí toho Stuttgartu, vy z vás, co tam jezdíte, tak víte, tam jak je to, tam jak je poslepovan, takový ten slepenec měst, tyhle, proč furt ubíráš, měli 70, kámo, co ti je? Jak je slepenec těch měst, tak tam bývá kolikrát velká divočina, jo? Záleží jak kdy. Takže uvidíme, no, ale to se chystá na zítra, pak už jsem dostal objednávku na čtvrtek, nebo kolikrát je zítra, 7. No jasně, na 8. jsem dostal objednávku, další nakládka někde ve stavebninách, to ještě jsem vůbec ani na to pořádně nekoukal, jenom jsem to tak jako v rychlosti prolítnul, takže ty práce opět, no, už asi druhý měsíc úplně mrak až po výkop, možná třetí měsíc. Soboty, neděle, svátky, furt by se mohlo jezdit. Non-stop 24/7. Ale no tak. Kolona, Štěpáne, co to neseš? Večbáně. Nesu další kolonu. Roman toho neměl dneska ještě stále dost. V Liberci to bylo malinký, měkký. Pojďme si to dát ještě tady, ale ono to možná dělá jenom tady to zúžení a pak to snad pojede, no aspoň 300-400 metrů a pak se zasekneme zase za Černákem. Co máš s tím Ramborákem, že si za kuželkama? Ukáž. Nic, tam nikdo není. Aha. Tak, ukáž, jaký je výhled do budoucnosti? Nevidím. Ale otevři se mi. Kolona, nebo to jede? Ne, je to kolona. Přesně jak jsem říkal. Tady jenom jedeme Černák a už se to tam zastavuje. Batný. Už je za mnou rozblikaný kamion. Jo, už jo. Dobrý. Jestli teda za chvíličku nevyhodí taky levej a nepojede. Můžeme tipovat, kam to bude stát? Do? Štěrbo. Hol. A máme? 11.33 a máme 11.50, takže nějakých 18 minut z Černáku a Štěrbohol, to je dobrý. Přestalo pršet, tady je dokonce i sucho, takže to je dobrý. A vypadá to, že snad ani by nemuselo, takže pádně tady snížíme Králův dvůr. A Bonec říkal, přes dálnici doleva, tady to znám samozřejmě, protože se jezdíme nakládat
nejenom do cementárny, ale i na jiný místa. Tady pravá. Jasně. Tady jsme jezdili taky nakládat. A tady za tou budovou by měl být někde bagr. Jo, tady. Aha. Tyhle, tak jeden ti řekne, ale obejte to tady tudy. Tady frajer na místě ti řekne, musíte přijet z druhé strany. Já říkám, tyhle, když jsem teď domluvil s frajerem a ten mi řekl, že mám přijet tudy. Ne, z druhé strany. A složíme to tady, já říkám, dobrý, a čím to bude skládat? No, já nevím, ty nic nemáš, já říkám, co já mám čo, ale to jsou 8-metrový lišty. Jeden balík má 8 metrů, dva balíky mají 6 metrů, plus tam jsou k tomu palety, jako. Tak ručně, já říkám, tak když si to složíte, to skládejte, jak chcete. Má to nějakých 1600 kilo celkem všechno, tak. Tyhle, to je zas kšeft. Ale budu se zase couvat zpátky. Super. Tady bahno. Ale jestli s tím poradí, jak chtějí. Jak nic, a je to, kupuje práce, ale na papíry. Tak už asi ne, myslel jsem, že to projedu, i když jo, on vyuhnul, ty vás se s tím nemaže. Sklápička, ten se s tím nemaže, ty vole. Tak, no a nakonec teda, bodeš v tom bagříčku, tak si uměl velký kouzla, jako. Na to vycházelo ta 8-metrovka blbě na sloupky plachty, víš jak to je, sloupky plachtu, takhle. A borec to zve, trošičku po potách, šup, pošteloval bagříček, lehce se posunul, říkám, ty vole, ale jako víš, že žádný zbrklosti, ale ani že by se s tím srál, jo, prostě rychlá práce, ale perfektně odvedená, ty vole, ten fakt jako, už to měl jako v ruce těžce, to bylo super. To je pak jako paráda se takhle na to dívat. Když to někdo dělá pořádně, rychle a fakt jako precizně. To je super, tyhle. Jinak já to beru teď po starý, abych se vyhnul případným komplikacím v provozu a dám si takovou pohodu tady. Tady je provoz minimální a bude klid. Takže by tady byl jenom jeden návěs, nechce se mi tomu věřit. Oni se teda přestěhovali, jo. Oni byli tady v jedné části té haly, přestěhovali se do druhé. Ale, tady nestojí žádný kamion, tyjo. Oni právě byli tady na těch rampách a teď jsou tady. Tak paní mi odevře rampu, tak teda rampu, závoru. Pak může i rampu, ale závoru nejdřív. Já budu troubit, dobrý. Tak vešlo se to, ale museli jsme trošku zlogistikovat to, protože vidíš, paleťák, to je tip-top. Takže někde jsme museli dát po třech. Máme 3 hodiny a 6 minut k tomu. Náprava nahoře, ono se tady to vozí dobře. Jo. Takže jinak, ještě abychom to zhrnuli, je to ten Turingen, jak jsem si myslel, je to pod Stuttgartem, tak to je jasný, o to nemusíme špekulovat. A
čas tam nemám určený, nebo já jsem ještě doteďka neviděl smlouvu, už to mám naložený, ale ještě stále nemám smlouvu, na to nevadí, já ji nepotřebuju, ale něčeho tam bývá čas, protože tady mám sice asi tak jako regulérně bez keců nějakých 30 dodáků na to, jo. 48 palet, 30 dodáků, ještě kůštěk a bylo by co paleta to dodák, škoda. No, takže jedu natankovat, zaparkovat a vidím to tak kolem 4, že bych mohl být zaparkovaný, což znamená, že můžeme vyrážet kolem té 3 hodiny, jo, ráno. Tak a trošičku ještě teorie, když jedete ve dvou řidičích, máte takzvaně 30-hodinový cyklus, kdy můžete mít výkon 21 hodin, 4,5, 4,5, ten druhý 4,5, 4,5 a pak každý ještě hodinu, kdyby vám to nestačilo. Jo? A 9 hodin pak musí být pauza. Tak proto se tomu říká 30-hodinový cyklus. Co jsem slyšel, tak v některých zemích třeba dbají na to, aby mezi tím 4,5 hodinama jízdy si udělat 3/4 hodiny pauzu tak, že by auto stálo, ale ve vyhlášce zní, že ty, když seš na sedačce spolujezdce, tudíž řídí kolega, takže se ti tam do toho pauza 0,45 započítává a těch zbylejch 3,45 máš jako pohotovost. O, já tě pustím. Jo. Někde ve Francii, že jako občas prskají, jsem slyšel a čau. Ale že za to snad ani tam pokuty nedávají, nevím. Jo. Někde zase jsou radši, když se střídáte po 3 hodinách, že to není po těch 4,5, ale po 3 hodinách. Ale zkrátka 4,5, 4,5, 4,5, 4,5, 21 hodin výkon. To je jako masakr, když si to vezmeš. Takže to nás čeká zítra. S tím ještě, že, aby jsme doplnili třeba, tak vyrážíte ve dvou, ale vyjíždíš sám a kolega třeba naskakuje někde po cestě. Mělo by to být do 1 hodiny od začátku výkonu, takže do 1 hodiny on by se k tobě měl připojit a pak by bylo dobré, aby už tě jako neopouštěl, jo, abyste spolu dojeli pro případnou kontrolu, pak je to takový divoký, no. Tak, asi tak. Každopádně, přátelé, pro toto video je to vše. Já vám děkuju za pozornost, děkuju za vaši podporu, za lajky, sdílení, odběry, komenty. Pakliže tady někdo z vás, kdo ještě nemáte odběr, tak budu velice rád, když ho zde zanecháte. Děkuji velice a těším se zase u dalšího videa. Ať se daří. Čau, čau.